Kanky a vítám z kasy dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape from Easter Bunny. Budeme tady utíkat opět od králíka. Čekali jsme, že to bude strašidelný, ale bohužel není. Nebo zatím to tak vypadá. Je celkem škoda, že jsme to nestihli na Velikonoce, ale tak nevadí, no. Jo, přesně, to vůbec nevadí. Počkej, já jsem něco našel. Hele, já jsem našel nějaký vajíčko, vrať se zpátky. Vajíčko? No, tady má v té skříni, mrkni dovnitř. Mě to totiž napsalo, totiž něco. Aha. Ono je možný totiž, že budeme muset nacházet kompletně všechny vajíčka, co tady teda někde budou, jo, ale vůbec třeba nevím, jak to teda bude fungovat. Jinak má dost zajímavý barák zatím. Viď? Tady mu jako tak doprčit. Tady jako tak trochu mu nejede voda, nebo respektive spíši tady má až moc. Mají no, vůbec králíci rádi vodu? Hele, to ti nepovím. Bych řekla, že ne. Když má tady jako, něco že... otevřenýho. To nám ještě tak můžete lidi napsat do komentářů, pokud máte doma třeba králíka, jestli třeba... Není zase to takový dělaný, že musíš sbírat ty vajíčka v těch hrách? Tady je totiž druhý vejce. Hele, právě jako nevím. Já jako vůbec nevím. A kde jsi našla to druhý? Tam doprava, ne. Tady. Tady ve dveřích. Tam já nemůžu. Jak to, že ne? Mně tam nejde jít. Já nemám cvaknutý to tlačítko a to tlačítko jsem předtím měl zelený. A ty jsi tam umřel, ne? No. Tak to tím. Ale právě jsem tam umřel dvakrát a stejně tam bylo zelený. A to je jedno, tak nebudu mít vajíčka všechny, no nevadí mi to nějak. Dobře, nevadí. Dobrý. To jsem na random prostě tam šel. Jinak to vajíčko v tom... A proč to jelo dolů? Já nevím. Ne, jede to zase nahoru. A budu mít to vajíčko? Asi ne. Ok. Tak jdem dál. Ok. Nevadí. Nevadí. Nebude mít vejce. Jo, dokonce tady máme i Lávový vejce. S lávovýma vejcema. A moje hlava se tak trochu jako rozpadla až úplně totálně někam dolů. A propadla jsem tím barákem. Hele, já jsem třeba teďko našel nějaký vajíčko. A no, nesebral jsem ho. To je takový prostě Ježiš, zvláštní. Ježiš, tak tyhle ty vejce mě jak štvou. Jo. Jo. To je docela špatný, ale... Ty bogu, no tak tady budu dlouho. Tady budu dlouho, vám říkám. Blbý lávový vejce. Ne. Měla jsem celkem chuť na, na tvrdo vajíčko, jo? Teď už teda chuť nemám. Dobře. Teď? Dobrý. Vejce nemám. Teda vejce mám. A jaký vejce, kde, co? Tady zatím. Tady. Vidíš, a já ho nesebral, ty jo? Jo, taky ne. Ani tamto jsem nesebrala. Že to, co bylo takový to fialový, jak tam si žilo dolů a nahoru, nevadí. Kašleme na vajíčka, prostě projdeme to tady. Jinak ty mrkve jsou nějaký jako radioaktivní, mi přijde. Že jsou tak obří. No, to za prvé, ale za druhé jsou prej, jako, jak říkáš, radioaktivní z toho důvodu, že když se jich dotkneš, tak chcípneš. Mhm, to jsem neskoušela. Radši, viď? Tak trochu. Nějak, no. No. Osmá stage, no, jsem chtěl říct, že tady jsou nějaký rozbitý trubky. Očividně, a pak tam jdeš fakt malýma dveřma, ale když z nich vylezeš, tak jsou jako už veliký. A upřímně ten barák byl asi nafukovací, nebo je respektive nafukovací. A nebo ten barák? Tady jdeš taky pro nějaký vejce asi. Ježišpana, on mě sežral ten králík. Ale tohle vajíčko jsem, jo, tohle jsem sebrala tady. Dobrý, tak no. Asi některý prostě seberete, některý ne. A nebo jsou fejkový, ty, co jste nesebrali. Doprčic, nečekala jsem, že to stihnu, ale vlastně jsem to nestihla, že jo. Tak, rozumím. Druhý pokus. Ha, vajíčka, čokoláda. A vlastně, hele, co mu tady vše, doprčic. Zbrkla jsem dneska jsem zbrkla a jo, ale dobrý, přešla jsem to, vlastně jsem to nepřešla, už jsem v králíkovi, nějak jsem se asi rozpadla, nerozpadla dobře, ale ukázal se mi tam králíka obří, když jsem umřela. Okej, okay, že rozpadla, nerozpadla. No, sežral mě. Proč mě žereš? No, on chce. Chápete to, tu animaci jsem teďka tam měla po druhý a vlastně poprvý mě tam nesežralo.
Prostě, ne, dobře. No, je to divný, veď, já vím. Už jsme tady v králíku, víte, že? Králíku, tak to je nechutný. Co to máš? To jsou střeva, ne? Jo, asi jo. Ne, to co? Byly prej žíly. Co byly žíly, nebo co jsou žíly? No, tady to, co je teďko před náma. Aha, to ti přijde nechutný? Jo. To fakt? Vypadá jak červ. A semnice. No jo, ale... Neříkej, že ne. Okej. Okay. Vážně? Já jsem fakt dneska nějaký nemehl. Dneska prostě není můj den na obíčka. A samozřejmě, co natáčíme, hlavně obíčka. Ano, samozřejmě. Jo, kvělím. Já jsem měla říct, ne, Vendo, dneska točit nebudem, já si jdu pustit seriál, jdu si lehnout, ne, já jdu točit a furt chcípám. Ještě teda naštovaná nejsem, jo, upřímně, ale myslím si, že to za chvíli nemá trvání. Dobrý se, dobrý, už se tam. Paráda. Očividně ten králík má fakt hodně rád vejce. No, jako, nechci nic říkat, ale nemá ten králík je spíš jako snášet, než že by je žral? Jak prosím tě, králík snáší vejce? No tak jako v Americe, že to tak má jako na Velikonoce, že jo? Nevím, jestli zrovna jako králík, že snáší, spíš slepice snáší, ale tyhle ty obří dvě vajíčka mi připadají, kdyby v něm byly dva vetřelci. Který jo. Se právě klubali. Trošku mi to připomíná tu slepici, co většinou hraje a co jsme teďka párkrát hráli u Mandy, že tam se klubou vajíčka, teda slepice, teda vajíčka za slepic, teda z vajíček slepice. Dobře. A kam teďka? Tady po vajíčkách. Já... Dobře, tak. Prej ne. Myslím, že ne. Vůbec nevím. Hele, fakt nevím, kudy teď. Tady musím projet znova traktem. Jako fakt? Jo, co umřeš. A tak... já nechci nic říkat, ale já se... Jo, dobrý, já se nerespavnul totiž, víš? Aha, oni jsou tady totiž obří dveře. A do těch dveří máš jít? Jo. Jaj, no do těch dobře, obří no. dveří a my jsme... Venku. 10 vajíček musíme sbírat teďka, tyjo, než jsem se rozkoukala, co to po nás chce. 10 vajíček tady musí sbírat. O, už mám jedno. Já, ty ho máš přímo dát vždycky do toho. Prejná. Jo, já jsem to dal vždycky do až toho. Až teďka. Vždycky máš prostě ho v ruce. Už slyším dokonce i nějaký zvuky. Teď už zase. Jo. Jenom když tam dáš to vejce, zajímavý. Jo, to je pravda, no. Ne, že ne, tak jako ty vajíčka jsou celkem daleko od sebe. Takže než tam nazbíráme 10 vajíček, respektive teďka už 7, tak celkem dá zabrat. Takže my to jdem pozbírat a uvidíme, co nás čeká dál. Máme už poslední vajíčko. Venda ho akorát teďka získal, tak musím čekat, že jo? Nemusíš, já už za to oběžím. No vždyť jo, ale počkala jsem to jedno vajíčko, že jo? Tak uvidíme, co nás čeká teďka. Great job. Okay. A jestli teďka bude konec, tak mě to naštve. Dobrý, jakože... není. Jo, 17. stage, oh. Ježiš, speedrun. Speedrun a takový to jako chaotický, že nevíte pořádně kam a... Pěkně to zabilo. Kam máte běžet? Nemám ráda speedruny. Ježišmarja, proč teďka vypadám jak dement? Jak vypadáš? Jo, to uvidíš, pokud nechcípnu. A nebo až to budeš stříhat, tak to uvidíš. Dobře. Moje postavička je nebouchaný svalovec. Což? A ty nohy? Já si myslím, že dobrý. Nadhera, Maki. Nevrátili jsme se zpátky k našemu banimu? Vypadá to na to. Ne, máme tady další. To je konec. Vážně jsi musela umřít, nemohla jsi. Jo, já jsem umřela totiž na schvál, abych byla zase normální. Ne. Dobře, tak nejsem. Nejsi? Tak trochu mi to nevyšlo, takže tady se něco pokazilo, takže kdybych byla asi kluk, jako postavičkou, klukem, tak bych vypadala přesně takto. Díky bohu, že nevypadám. Teďka vypadám taková jako víc otekle v tom obličeji. No nic, řešit to radši nebudem. Já bych to tady ukončila, doufám, že se vám to líbilo. Trošku jsme se sekli ohledně vajíček, ale získali jsme je všechny. A moje postavička vypadá fakt hrozně, no nic. Ale vypadáš velmi nádherně. Vypadá to hrozně, vypadá to úplně příšerně. My se vidíme u Šivrika, takže se mějte krásně a čus.
Čus.